Tak v prvom rade samozrejme, že nás to mrzí. V závere sme ten zápas trošku, nechcem povedať, že nezvládli, ale rozhodujú to. To bolo o tom, o tých presilovkách, oslabeniach, čo v dnešnej dobe rozhoduje. Či už to boli fauly také, chýbalo nám možno pri tom prvom, pri tom góle, ktoré sme dostali, jeden, nedali sme puk vonku z pásma, potom faul, prehrané súboje na mantinely. A ako hovorím, bolo to o tom, kto tú presilovku rozhodne, ako to kto ubráni. My sme mali tu možnosť v tej tretej tretine, na začiatku tej tretiny, a my sme nedali super dál a sa to preklopilo na superovú stranu. My jsme dneska odehráli poměrně dobrý utkání, měli jsme dobrý vstup do zápasu, vytvořili jsme si nějaké šance, měli jsme dobrý pohyb, hlavně v první třetině. Ve druhé třetině jsme nedůsledností a trošku vlastníma chybama jsme dostali Olomouc do hry, oni zlepšili pohyb, vytvořili jsme spoustu šancí, nás podržel, Brezga nás podržel, výborně chytá. Ve třetí třetině už jsme zase měli lepší pohyb, nedotili jsme soupeře k faulům a jak říkal tady kolega, dali jsme dva goly z přesilovky, které vlastně obrátili zápas a ty jsme vyhráli.